Zápas Benátka bude hodnotit Josef Skořepa, autor vyrovnávacího gólu na 1-1 z první třetiny. Josef, jaký to byl zápas ve tvých Benátkách, když takhle znamená? No, tak v mých Benátkách je to taky vždycky zajímavý. Letos jsem to tady zahrál asi nejlíp, jak jsem mohl. Minulý zápas jsem měl taky nějaký štěstíčko, dneska to bylo to samý, díky bohu, že jsme dneska vyhráli takovýmhle, dá se říct, i menším rozdílem. V Benátkách to nikdy nebývá jednoduché, i když třeba výsledek z minulého vzájemného utkání tady ve středních Čechách to bylo 6-1 pro Duklu Jihlava. Dneska Dukla dvakrát musela dotahovat jednobrankový náskok domácích, takže budeš souhlasit, že nikdy to s Benátkami není jednoduché ani dneska. Tak není to jednoduché, oni mají každý zápas jiný mužstvo, dneska se mi to sešlo podle mě asi z nejsilnější sestavy, co proti nám hráli. A my jsme museli dvakrát dotahovat, dostali jsme dva goly po našich chybách, ale my jsme to zvládli, dotáhli jsme to a ještě jsme je přehráli. Ty jsi byl dneska u dvou, tří branek vlastně, když to bude počítat, tak popiš svoji první trefu na 1-1 z té první třetiny. No, tak tam se to odrazilo, já jsem to dával na Šídla naspátek, aby se ta hra uklidnila, on to dával na Pihise. A já jsem se nabrusil osou a on mě našel a jel jsem sám na bránu a dal jsem mu to na dvěrážečku. A taky u druhého gólu jsi byl ty, byť původně hlasatel hlásil tebe jako autora, ty jsi sám přišel a opravoval si, že ty už jsi z toho puku nedotkl. Tam to bylo jasný, tam Adam mi to nahrával, na osu, já jsem střílel, odrazilo se to Šidlovi, dal to Čagimu a Čagim je chtěl najít přes brankoviště a ten jejich back si to dával do brány, takže já v tom nemám žádný skoro podíl. Pak jsi byl ještě u třetího gólu. Tak já tam dělám tu byla přesouvka 5-3, já tam dělám tu černou práci, která není moc vidět, ale bohužel to musím dělat a mě to tam docela i baví, tam ty odražený puky, to tam je takový, že to tam lítá, ale to se musí vydržet, hlavně, že jsme to dali. Za stavu 3-2, kdy dával Petr Šidlík gól od modré čáry v den svých 23. narozenin tedy, tak už se zdálo, že Benátky tak trošku rezignují, ale přece jenom nezdávali se až do poslední chvíle, pořád se snažili s tím výsledkem něco udělat. Tak ono se to zdá, že polevili, ale to je takový jakoby uspávání hadu, jak se takhle říká, ale tam, kdyby oni měli nějakou šanci a dali, tak by to zase nakoplo. Pak se vlastně jsme se dostali až do samého závěru, kdy ten asi nejvíce uklidnící okamžik byl gól Davida Březiny na 4-2. Tak ten nás nejvíc uklidnil, ten byl krásný po krásný akci, ještě gól a my pěkně mu to tam vymetnul a to nás uklidnilo. Tady v hledišti bylo slyšet i pokřikování na tebe, jak teda samozřejmě fandili ti jihlavští fanoušci, kterých tady pár přijelo, ale samozřejmě v živé paměti tě mají určitě i domácí a bylo tady slyšet něco jako pacholku a tak podobně. Tak se mi to povedlo, tady ty dvě sezony v Jihlavě se mi proti ním daří, takže asi se jim to moc nelíbí, no já se jim ani nedivím. Dobrá, díky moc.